Dobrý den, já jsem Anna Himelová a dnes vám přináším speciální halloweenskou reportáž o plánované akci. Víc nám k tomu řeknou naši speciální hosté. Pojďte, prosím! Takže dobrý den, jak se jmenujete? Jsem Smart. Čarodějka ze země Os. Čarodějka Hlavobušil. A kam dneska 9. listopadu jdete? Jdem na halloweenskou party. Do domu dětí a mládeže. Od 4:30 do poslední. A co se tam bude dít? Bude soutěž o nejlepší dýně. Bude grilování. A bude soutěž o nejlepší masku. Aha, a jaký je vstupný? Pro nás strašně zlá to zadarmo. A ostatní bez převlaku, ty musí platit vlacku. Takže určitě nezapomeňte 9. listopadu přijít do domu dětí a mládeže. Od 4:30 do 7:30. Bude to určitě zábava.